To je takové poetické. Jsem vystudovala vyšší odbornou školu ve Štětí, kde jsem se vlastně dostala víc k lepence. No a v druháku jsem potřebovala mít odbornou praxi a vlastně Bupak jsem si vybrala právě pro absolvování této praxe. No a po škole se mi podařilo vrátit se sem pracovně do PDD a dělám vlastně od té doby konstruktora obalů. PDD je oddělení, kde navrhujeme a vyvíjíme krabice. Tato práce je kreativní, je teda náročná na soustředění a znalosti. Je fajn, že pracujeme samostatně, ale při řešení náročnějších zakázek nebo vlastně rozsáhlejších pracujeme v týmu, takže si navzájem radíme a spolupracujeme. Věnuju se sportu ráda, věnuju se vlastně sportovní gymnastice, kterou jsem sama cvičila. Ale teď trénuju dětičky, co sama dělám je atletika, kde ještě soutěžím, také hasičský sport dělám a čerstvě dračí lodě, ke kterým mě přivedl můj kolega Roman. Takže když je čas a možnost, tak soutěžím za Bupak. Jak jsem zmínila, věnuji se ráda dětem, takže s nimi pak dělám nejen sportovní aktivity, ale i znalostní. Ráda je vzdělávám v oblasti přírody a třídění odpadu. V tom environmentu vlastně a moc ráda s nimi tvořím kreativně, kreativní věci, umění, umělecky. Čímž vlastně se dostávám k tomu, že lepenku vlnitou neopouštím ani po práci, beru si práci domů, ale ve formě zábavy, teda ze zbytků lepenky a případně nějakých vyřezávek, koleček, čtverečků s dětma tvoříme obrázky nebo nějaké 3D předměty, což je moc baví a oni jsou strašně šikovní. Já nemám vyhraněný styl, mám ráda teda komedie, ale i horory, akorát na horory se potřebuji koukat s někým, abych se moc nebála, takže to věčně komentuju.